Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás na historicky první plese metody růž. Je to metoda, která uzdravuje lidské tělo, lidskou mysl. Stačí si dát správný záměr, dobrý záměr a pak to jde v podstatě samo. Děkujeme, že jste přišli. Pamatujte prosím, že jde vyřešit cokoliv, abyste si užívali život a byli šťastní. A to vám ze srdce přejeme.